Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petra Jirglová. Jsem teď dostal od pana Plesla. Je to teď trapný vám dát tohle teďkon. Ne, to je krásný. To máte ode mě. Ale měl bych říct, Petra Jirglová je známá možná širší veřejnosti právě jako autorka knížky Letuška z ekonomy, která vznikla vlastně z psaní blogu, který jste si začala psát v rámci své práce jako letuška. Přesně tak. Já jsem vlastně, když jsem před 4 lety odletěla do Dubé. A to jste letěla poprvé před 4 lety? Ne. No, myslela. Takhle, jak dlouho lítáte? Takhle, já jako v letadle nebo jako profesně? Takhle, tomu nerozumím já jako... Protože já už jako nelítám profesně, aha, ale občas jako letím ještě někam. Takhle, že si někam zaletí jako cestující. Ale jako cestující, ne jako přesně tak. Tak a jak dlouho jste dělala teda tu letušku? Rok. Rok jenom? Vy jste jenom dělala rok. Jenom rok letušku? Jenom rok, je to tak. A z toho máte celou knížku? No, jo. To bylo tolik dojmů. No právě, že já jsem si říkala, že když jsem tam byla jenom rok, tak jako z toho vyždím mu jako maximum. Takže Já jsem prostě z toho blogu vlastně, protože těch dojmů bylo spousta. Já si myslím, že stačí jakoby jeden let na to napsat aspoň minimálně nějakou kapitolu. Takže... Tak já když letím, tak to není teda jako zase taková pecka na zážitky. Tak někdy stal jsem frontu tam... na hajzl a takový... Tak můžete příště třeba dobrovolničit a pomoct jim tam s něčím a můžete mít nějaký zážitky. No to ne za ty prachy, proč bych ještě pomáhal. Ne, ale taky, samozřejmě ta letuška má svoje takové tajemství, protože my vidíme jenom, je to podobné divadlu, že my vidíme jenom to jeviště a nevíme, co je v tom zákulisí. Mě třeba to bych potřeboval vysvětlit, mě hrozně zajímá ten život, když se takhle jako přistane potom, třeba někde, a teď je tam přestávka třeba 2 dny, že jo? No, jak kdy, pokud ten let je... to delší. Pokud ten let je krátký, tak se vlastně letí na zpátek, no. A pokud ten let je dlouhý, tak většinou je to 24 hodin, ale někdy jsou to ty 2 dny, pokud je ten let třeba hodně dlouhý, nebo se potom letí ještě někam jinam. No a teď mě to zajímá, když se vystoupí z toho letadla, tak já vždycky vidím, jak jdu s těma kufříkama, všichni mají ty uniformy, letušky mají ty šatičky takový, a teď jedou někam do hotelu, taky jsem viděl, pak v hotelu jsme byli a oni tam takhle přijeli a dál. No, tak jde se na pokoj, každý má... To mě napadlo. Každý má svůj pokoj. Jo, tak to je paráda. Já myslím, že jsou všichni u kapitána. Občas to tak dopadá. No a to záleží na každém, co chce dělat. Spousta lidí, co už tam lítá třeba dlouho a v té destinaci bylo několikrát, tak zůstane na pokoji, objedná si room service a přežije to tam do toho zpátečního letu. A potom takový nováčci jako já, který třeba věděli, že tam nebudou zase tak dlouho, tak se snaží z té destinace vidět co nejvíc. Co nejvíc, dělat si jako prohlídku. Přesně tak, takže se jde někam ven. Oni by měli být v dobrém stavu pak ty piloti druhý den, že jo? Ty piloti, jo. Já si vždycky prohlížím, jestli jsou v dobrým stavu, protože vypadají někdy, že jsou takový zmuchlaný, jako... Tak jako potřeba po 14-hodinovém letu. Ne, myslím právě, zmuchlaný. Když jdou na let, jako... No tak on ten odpočinek je prostě, jako to je taková charakteristika letušky, že je unavená. To je jako neodmyslitelně k ní patří, že je prostě unavená. No tak to na nich tak, ale není vidět. Abych řekl pravdu, klíčové jsou pro mě spíš ty piloti, protože bez letušky já doletím nějak. Tak si naleju tam vodu sám nebo něco, ale ten pilot bych chtěl mít vždycky pocit, že je úplně jako dobrým stavu. A pak čtu, jak někde úplně opilýho pilota odvedli od letadla, že jo. A vyšetřuje se to, jak se to mohlo stát a tak dále. Jak si říkám, tak to tam není kontrola předtím, nebo co? Je tam kontrola, je tam kontrola. Vemte si, kolik letů je denně ze všech společností, tak jestli jste to četl, kdy jste to četl. No asi předevčírem. No. A po jaký době? Takže ono prostě občas se něco nepříjemného stane, ale je to jako málo kdy. Opravdu jako málo kdy se stane něco, co vybočuje z toho standardu. Ale zase na druhou stranu vám se jistě s těma lidma stalo ledacos, což je asi i v té knížce, že jo?
Já jako ty piloti s těma lidma do styku nepřijdou, já jo, takže jako... To, no a tam se taky... odehraje ledacos, oni mají taky zvláštní přání, některý ty lidi ne. Přesně tak. A co byly takový nejbizarnější požadavky? No, oni nebyli zas tak bizarní, ale spíš ty lidi úplně nechápali, že když třeba něco došlo, tak nebylo možné během toho letu to doplnit. No, ale nevím, proč něco došlo, jako co došlo? Tak třeba jsme měli určitý počet, protože samozřejmě, když je na palubě, dejme tomu 300 lidí, tak není 300, není 300 porcí třeba kuřecího a není 300 porcí hovězího. Ano, to jsem si všiml. No, ale ty lidi to právě nechápou. Takže prostě, no to když, chápu, protože když... on dostane menu a řekne tohle, vy mu řeknete, to není. Já mu no ale dobře, ale v tom případě já mu řeknu, nezlepte se, už nám to došlo, ale on nechápe, že to nemůže dostat. On no, má pocit, že někde v kargu chováme ty kuřata a teď jako já pro ně půjdu a... No, já myslím, že on ani nemyslí, co máte v kargu, ale on zaplatil letenku a najednou vy mu řeknete, to už není, tak si připadá jak blázen, že mu řeknete, vyberte si, on řekne, tak jsem si vybral, řeknete, to už není, jenom to druhý. No, a pak dostane tenhle ten oběd, že jo? No, kuj, to... No tak takový jsme měli nejradši právě. No, to... no. Vy jste byl ideální pasažér. No, prosím vás, teď třeba turbulence, jak to je, když tam servírujete nebo něco a teď to začne? No, když jsou to nějaký jenom takový něžnější ty turbulence, tak my jako v tom umíme chodit, nebo jo, letušky v tom umí chodit, takže není potřeba se toho nějak jako obávat, spíš prostě ten příkaz připoutat se je pro pasažéry, protože ty v tom neumí chodit. Ale... No tak ono se chce, aby nechodili, hlavně když no jsou právě, turbulence. No právě, no právě. Ale když jsou velký turbulence, které já jsem právě zažila hned na tom začátku, tak je příkaz sednout si a připoutat se úplně pro všechny. A to říká kapitán přímo z kokpitu, ať se okamžitě všichni sednou. A tohle to já jsem zažila. Já vím, a to mě znervózní vždycky hodně. No mě to taky znervóznilo, protože to zrovna bylo na letu do Saudské Arábie, kde už celý ten let byl komplikovaný, protože všichni měli, že jo, nikáby a hábity a nikoho jsme nemohli poznat a teď oni nemůžou sedět vedle sebe jako ženy, vedle mužů z jiný rodiny a podobně, takže to už byl problém. No a potom vlastně začaly tyhle ty turbulence, kdy nám ten kapitán řekl, okamžitě si všichni sedněte a připoutejte se. A já jsem si sedla na ten jump seat, na to sedadlo pro ty letušky, pro tu crew a měla jsem takhle ten vozíček s těma věcma, s tím jídlem. A byly to tak šílený turbulence, že já jsem se jenom tak koukala z toho okýnka a říkala jsem si, už to nemůže být horší. A bylo, protože v jeden moment, kdy už všichni jako propadali absolutní panice, tak jeden člověk z té obrovské ekonomy třídy, kde bylo prostě, nevím, 200 lidí, začal vyvolávat modlitbu v arabštině. A najednou ho všichni začali jako následovat. Takže ten jeden vyvolával a najednou všichni, a já jsem se jenom tak koukala do té kabiny. Začali se modlit. No, a koukala jsem se do té kabiny a říkala si, to je ono. Tak to je finál. Takhle jsem si to teda nepředstavovala, že to skončí a takhle rychle. No ale tak řekněte mi třeba, Petro, kdybych dostal tíseň během letu. Mm-hmm. Jako tíseň. Jakože vám je smutno, nebo... No, hodně. Smutno a strach z toho, že to prostě neletí dobře. Tak co byste mi jako letuška mohla poskytnout? Tak bychom to řešili. Já bych řekl, kdybyste to byla tak hodná, Petro, mám tíseň a máme před sebou plno hodin a není mi dobře, nejradši jich vyskočil z letadla, ale nechci přerušovat ten let. Tak co byste se mohla... Nedělejte to, uklidněte se. Takhle byste to vyřešila. No tak snažila bych se vás prostě... Vy máte prostě... studený ruce jak z letadla. No, máte klimatizovaný ruce. No snažila bych se vás nějak uklidnit, samozřejmě taky jsme se dostali do takovýhle situace. A šlo by prostě... třeba, že bych řekl tomu, co sedí vedle, vypadni, ona si sem sedne Petra na chvíli. Ale jo, v podstatě jo, prostě mohlo by to tak být. Co jako zažila jsem prostě i situaci, kdy se paní hrozně bála, že ty dveře letadle se za letu jakoby otevřou. Ano. A já jsem jí musela jako přesvědčit o tom, že ne. A jak se to dělala? Podívejte, jak jsou zavřeny. Ale v podstatě jo. Luďku! Prakticky to takhle nějak vypadalo až bez toho Luďka teda na konci, ale já jsem jí říkala, nebojte se, to jsou jako tak strašně, že máme strašně těžký dveře, že máme problémy otevřít i jakoby na zemi, natož jako za letu. Takže se jako nemusíme. Ono v těch letadlech, vy si tam taky můžete jít někam lehnout, ne?
pokud máme dlouhý let, tak jo. Já třeba to nesnáším letadle, jak se zhasne a dají nám tohle, to, že budeme všichni spát. No jo, jenomže vy tam... Já mám pocit, že máme polední klid, jako ve školce. Vy nebo... tam sedíte na té sedačce, my tam máme postýlky takový. Vy máte postýlky. Mm-hmm. A to tam je někde, že se tam jde dolů, ne? Ono to tam je, to je na různých typech letadla jinak. Ale tam není okno, tam je jenom postýlka ve tmě. Tam je jenom postýlka. A tam se hezky spí. Jo. Hmm? Ano, a tam vy teda, když je ta část toho letu, kdy lidi spějí, tak vy si jdete taky lehnout takhle? No, to záleží, pokud je to zrovna ten čas, kdy máme povolenou tu pauzu. A pokud lidi spí, tak my třeba odpočíváme, taky se najíme, taky máme pauzu na jídlo, uklidíme. A co vy tam jíte? No, my máme, nebo my jsme měli přímo, já pořád mluvím, jako že já už tam ale dlouho jakoby nejsem. Měli jsme vždycky připravené jídlo přímo pro posádku. Aha. To bylo pro nás. No a když něco zbylo, tak jsme si dali i to, co zbylo. Jako po pasažérce. No jako samozřejmě. Samozřejmě netknutý. No a vy jste to pak nechala? Já jsem toho nechala, no. A co teď dáte? Teď pracuji v hotelu, zase s lidma. Zase s lidma. A zase píšete o tom na blogu? Ne, teď už ne, ale mohla bych. Jo? Jo, rozhodně. No jak je práce s lidma, tak prostě to vždycky je jako materiál, to se píše samo. No to jo, to je pravda, to je taky to, proč to některý lidi rádi dělají, že jsou takhle s lidma, že jo? Jo, tak jako samozřejmě je to občas příjemný, ale občas je to právě na to vydat knihu, jako kde všechny pomluvíte a vypíšete se z toho, z těch nervů. A teďko už byste teda letušku nešla dělat, to radši v hotelu? Já jsem prostě skončila, protože už jsem to nechtěla dělat, já jsem si to jakoby užila, byla to úžasná zkušenost, ale stačilo to a už jo. Ne. Mně se občas jako vzpomenu si, zasteskne se mi, protože samozřejmě bylo to v určitých momentech jako fakt báječný a vzrušující, ale nevrátila bych se, ne. No a máte nějaký plán co po hotelu? No já teďkon hodlám jako hodně psát a prodávat knížky, jo. Tak doufám, že se mi to bude dařit jako s touhle. No tak musíte být někde, kde to bude zdrojem toho vašeho psaní, teda při nejmenším hotelu. Já už asi začnu nějakou fikcí, já si myslím, že jsem vyčerpala jako to téma o mě a o svých zážitcích. Nevím, možná, že se ještě něco jako naskytne, ale tohle, jako ta letuška pro mě je tak jako uzavřená. Já akorát se v tom samozřejmě pořád točím, protože ta knížka vyšla nedávno, teprve i přesto, že jsem skončila už před více jak 3 lety, tak ta knížka vyšla nedávno. Ano, ona měla velký úspěch. Dobře se prodávala, že dělal se dotisk, že jo? No, vlastně teď už bude čtvrtý dotisk, takže se to pořád prodává. Já jsem tu knížku ještě jako vydala takovým zvláštním způsobem, že jsem vlastně ji vydala na úplně nově vzniklý platformě. A můžu to říct? Můžete. Kde? Jo, jmenuje se to Pointa a vlastně není to klasická cesta přes nakladatelství. Já bych asi takhle nešla, já bych se bála, já bych asi nezvládla to odmítnutí. Takže tady to byl taková báječná cesta, kdy jako udělej si sám a já jsem si sama díky té platformě našla všechny spolupracovníky. Potom ta knížka vyšla díky tomu, že se vybrali peníze. Bylo to něco jako prostě takový crowdfunding na to, aby ta knížka vyšla. Takže vyšla a hezky se prodává a hezky se lidem líbí. No a tak to je krásný, protože vlastně díky té moderní možnosti jste si mohla vydat, že jo? Samozřejmě, neprojde to tím sítem jakoby přes to nakladatelství, takže samozřejmě si může vydat knížku kdokoliv a jaká ta knížka je posoudí až čtenář opravdu. A tady si myslím, že... A ještě mě řekněte, vy jste byla jako letuška, vy jste byla vdaná? Ne. Ne, tam to může je problém, ne? Jako být vdaná nebo nebejt vdaná? No teď myslím je otázka, si, že... čemu říkáme problém. Myslím teda. Si, že je větší problém být vdaná teda. Tam. No. Petra Jirková. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já se s vámi těším za týden na shledanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek. A teďko ještě Petra Černocká a Jiří Pracný. Krásná a hloupá vám zaspívá. Všem milá se zdá, teď v tvých očích.
stoupá a tím klesám já. Krásná a smutná je v mládí svých let, ještě neví, jak podvádí svět. Je krásná a s chutí mě přehlíží dál a tím mě nutí tu stát opodál. Co všechno máš vrátit, už nechci se přijít, zkus to zkrátit, pak nechám tě jít. Má lítost je černá a věrná jak stín, má pomalý příchuť a tykám si s ní. To byl jen tvůj nápad, tu dívku chtěl zmít, lze to chápat, jen nejde s tím žít.